Petr Kolář na prvním místě, za ním též Podlivský a Peták. První pozice dáme tam Škoda Sikora, který dobře ostartoval. A tlačí se tam i Martin Reimann s Danem trojici závodníků, který vede právě Sikora, dále je tam Pavlíček a tak dále. Tak Martin Reimann, který byl aspirantem na vítězství, neodlepil svůj vůz Škoda Citygo a teď se musí hodně snažit a hodně tahat, aby se dostal zpátky do bojů o postup do finálové jízdy. Petr Kolář je mezi tím brilantně, odlepil svůj vůz a je na prvním místě, ale to je druhý, dámy a pánové, evropský jezdec, Libor Pípatéš. Dnes máme opravdu závodníky, komy mladé, mělý prosové jezdce, jako je Václav Tuma a Libor Též, kteří nás reprezentují mistrovství Evropy ve svých speciálech, tak v rámci odpanění této závodní tratě si nemohli nějak uvít šanci se svést týmu Puig-Siffeldu, která dnes má naprosto vyprodáno a všechny své Felicie mají rozdány mezi výborné závodníky. Libor Též na druhém místě, za ním Holta Podlivský, který byl infarktovou třetí kvalifikaci, teď se ale Hane výborně, zatím na třetím místě uvidíme ještě, co nám vychází čokry. Peták už má za sebou Martina Reimana, Peták už se musí hlídat zpět na 20. Tak Reimann se vrací do tempa, Reimann čokruje tuto chvíli. A do souboje s ním je Ondřej Sýkora i Joker má. Reimann versus Sýkora, jak ho tady po boku auta vedle sebe. To bude těsné u toho zadního šotou lidového úseku. Jak tam to dopadne? Ondřej Sýkora je před Martinem Reimannem. Neuvěřitelný borec Ondřej Sýkora. Stále drží za sebou Martina Reimana. Kolář v pohodě na prvním místě už získává náskok za ním Libor Též a dvě těsné bitvy. Peták, Podlivský a Sýkora a za ním Reimann. Zajímavý je důvod, proč měl Martin tak špatný start. A teď je souboj Reimann versus Peták. Peták je zpátky před Ondřeje Sýkoru. Věřím, že Ondra Sýkora má tak dobré tempo, že doclakne právě Zdeňka Petáka. A teď nám pokračuje i Michal Pavlíček, Péťa Pavlíček, mechanik Štěpán Kypokolek, který dneska růžový overall nechal doma. Co se to stalo? Tady došlo k přepuštění pozice Liboru Téšovi. To bylo možná v důvodu nějakého třeba malého kontaktu, ale Libor Též je na prvním místě. Za ním Petr Kolář. A Podlivský. A tak trojice Peták, Sýkora a Reimann. Reimann zatím nenachází cestu dopředu. To zkouší zvenku země, záležitý cesta. Viděl jsem trošku nevýtě týmu Puig-Siffeldu. Již dlouho žádný závodník z týmu Puig-Siffeldu nebyl v čele nabitého semifinále. To se tak děje! Puig-Siffeldu sériové obyčejné stroje Škoda Felicia a my máme na prvním místě Libora Téše, který ale odolává tlaku Petra Koláře, nádherná bitva. Libor Též naprosto ví, jak si naopak sedí. Z mistrovství Evropy je zvyklý, že souboj a máme ještě kus Podlivského. Zaútočit na Petáka. Z toho všechno hlídal. Ale to nejtěsnější je mezi Podlivským a teď je vidět Koláře dopředu. Zvenku uvidíme, co Libor Též. Libor Též drží vnitřek a Libor Též bojuje stále s Petrem Kolářem.
Kolář nemůže dopředu. Nádherný souboj. Opět postní brzdy Petra Koláře a pokus venku tady Libor Teleš hlídá tu vnitřní stopku a už to je šachovnice Olejka. Libor Teleš ovládl semifinále. Neuvěřitelné, půjď se sadu na první místě. Kolář místo druhé, Petáš, Ondra Sídora, Martin Najman a Poličný dneska